Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Eliša Online a nějakou tu dobu tady nebylo žádné teda připuštění. A my se teda do toho pustíme. Momentálně asi začneme s tímhle krasavcem a můj cíl bude možná dostat z bílu, já nevím, nebo to je úplně jedno. Já chci prostě něco, co by vydělá prachy. Takže jdeme na rodokmen. Počkejte, já jsem se poměla na ještě tu kontrolu. I když jako docela výběru asi nic moc. 4, 5, všechno je to vybraný. Hele, tady za 0 mrkví, ok. Jdeme vybírat, tady plus. Oh, ne, co ty? Ok, tebe můžem zkusit. No a doufám, že ještě něco levného tady bude. Tamhle bylo. Ne, to je ten s těma rostatama, to neberem. Ten je za 15, nějak všechno je to úplně vybraný, takže moc toho na výběr není. Tak dáme první třeba jeho. A třeba by se nám poštěstilo a narodí se nám třeba na první pokus, ale teď to vypadá trošičku, že s náma hra nebude spolupracovat, že budou mít takový trošilinku maličký lagy, ale doufám, že to nebude tak až hodně omezující. Ah, trošku to vypadalo jako Dimple. Ale bohužel. Ale stat je hezký. Ne, tak ne. Ale tohle pěkný. Ale mohl si dát ty staty a mohl si být můj miláček další. Jak se mi narodil teda znova tenhle. Ale s bílou hřívou kudrnatou, ale na kupírák. To mě úplně nejvíc zranilo. Ale bohužel, já vždycky, když už mám hezkýho koně, tak musí být kupírák nebo tenhle. Ale když on, tady ten ocas prostě dává kupíráky, takže člověk už si moc nevybere a fakt není nic jiného na výběr. Ne, nic, tak dík. Tak dík. Budu se narodit úplně stejný, ale s těma pluskama lepšíma, to by mi taky stačilo. A možná pak najdeme ještě nějakou plus osmičku, plus sedmičku, to je jedno. Já bych chtěla udělat nějakou změnu trošičku. A tohle je asi takový ten jediný, jediný pluskový normální kůň, který ho mám, takže bohužel jako nějak se nemůžu vyskakovat, jako můžu si vrátit ještě moje úplně nejvíc old koně ze hry. A můžu zkusit množit, já nevím, třeba bělouše, ale to není jako nic novýho. Tohle je taková challenge. Nebo Ivory, to je taky jedna z možností. A tebe jsme tady už jenom měli. To by nám taky mohlo jít. Možná nějaký hříbátka. By to dalo pěkně. Já nevím, proč jsem se podívala, ale prostě já jsem zvyklá. Mě to nutí vždycky se podívat. Jestli tam náhodou nemá full kudrnáčka. Když tady píše, že je. Ale kdo ví? Jestli nelžou. A třeba lžou. Mám tě tu, kamaráde. Kamaráde, buď pěkný. Buď po mojím. Buď po mojím. Tak co, lidičky, co myslíte, že tam bude? Bude to ošklivaček nebo krasaveček? 3, 2, 1, teď. OK, tohle není špatný, protože má HD ocas. Já tomu říkám HD ocas. Hřívu má úplně stejnou jako tenhle. Takže je plus 8. Já mám pocit, že za tu desítku a bude vybraný raz, dva. Tyhle koně jsou úplně nejvíc pryč. Takže tady toho necháme. A ty vadio, jak dlouhý je to video? 3 minuty? To jsem s tímhle jako úplně nepočítala. ukaž. Já se ještě podívám, jestli tam třeba nepřidal někdo další, protože já si nechci troufnout množit takhle koně, když nemají za prvý pluska. To je můj, ok, já jsem chtěla říct, ale hledali tam novýho. Nejsou tam pluskový a je to na prd, takže
Já nevím, já se nejdřív ještě podívám a když tak... Co ty? Hele. Hele, tak to uděláme jinak. Tebe vyhodíme, ale pak si tě zase jednou vrátíme. Na to nesmím zapomenout. Pojď, pojď, pojď. Je to fakt za 10? Já tomu nemůžu uvěřit, že je to za 10 kůň. Ještě s bílou. Ale všichni mají full kudrnáče, to je zajímavý. Jestli já náhodou tak trošičičku nekecaj. Nova? Halo? OK, tak už teď prej. Já už si musím vyčistit seznam, už je to hrozný. Už asi žádnýho jinýho koně tam ani dát nemůžu. Všechno je to pobraný. Ale zlatá karta, to je hodně člověka potěší a... Hele, zase! Ty jo, už máme 100 drahokamů vydělaných. Jenom z toho, že tady děláme nepovedený brýdy. S těmato koničkama. No, jako občas přemýšlím, že někdy to jde. A pak si člověk řekne, jo, já si vydělám, já si konečně zase vydělám a... Teď jsem šla docela dolů, protože já jsem množila prostě jen tak pro radost, jenom blbosti, pak jsem to vyhazoval. Mám hodně vraníků, který potřebuju dotrénovat, který by dokázali vydělat pěkný slušný balík. Ale prostě člověk je tak línej, že musí řekne, já dopřipuště tohle, tyhle ty strakáčky, protože to vždycky musí být 170. Bude to 170, nemusím to trénovat. Haló? OK, taky není špatná karta. A ta polovina se mi vrátila, ježišmarja, ty lidi to nějak berou, ne? Pak toho mého, prosím. Všichni teď doberou s bílou hřívou, jasný, to... To je hned. A potom půjdu teda... Snad na mého. Ne! Já fakt doufám, jak to udělím toho tečkáčka. No, tak ty nedáš ani ty staty, ok, 160, no jo. Chválně, jo. Tečkáčky jedou. Jak tam toho mýho jsem dávala za 20 tisíc a vzali mi ho 20krát, jako. Takže pěkný peníze jsem si vydělala. Že ono to jde. Oh, čau. To seš ty, Dimple. Tebe jsem myslela předtím, že mám, ale nemám. No. Uvidíme. Tebe nechci. Ale ty už budeš pomalu vyžraný, takže možná zkusím hledat dalšího. Ježišmarja. S bílou. Se fakt jen tak nestává. Nic? OK, dík. Ještě párkrát zkusíme. OK, jo, jo, jo. Ne, tak tohle není dobrá karta, tohle je hodně blbá karta. Tak jo, no, tak tady mám smůlu. Prosím, já chci tečkačka. To člověku udělá fakt radost, když ho tam vidí, jak tam stává to malý hříbátko. Už jednou jsem ho viděla. Ne, ale s bílou. Já jsem řekla bílou, OK, tak teď. Tečkačka, s bílou. OK, ty staty nejsou vůbec špatný. Twinkles. Brž full kudrnáček. To bych se ti nechala do brýdu. Ne, nebudeš, jsi ošklivý, jsi hodně ošklivý koníček. Jdu sem, no, ano. Schválně, co seš? Ty jsi žrout, OK. Tak myslím, že najdeme, nepůjdeme za chvíli sem k tobě. To bychom dali poslední bílou šanci. A jestli to nebude dobrý, tak měníme koně. OK. OK. Tak půjdeme sem. Malinký roztomilý s hnědou. Tak s tebou možná malilička to větší šance. A pak když tak jdeme hledat fakt nový. Ty jsi půjde a tebe nechcem. Tebe nechceme, Půďo.
Jako pěkný koníček. Ale... Ne, nic asi pro mě. Voice. Halo, hrajo, prosím. Nezdržovat. OK, všechno. Preferuji spíše podzim. Je jaro, no. Kecáš. Kecáš, je podzim. Začal podzim. Já nemám ráda podzim. Já preferuji jaro. To krásné rozkvétání kytiček. Já ho miluju. Podzim je pro mě, já tomu říkám vždycky takový depresivní období, takový smutný, jak ty stromy padají. Teda stromy, listy ze stromů padají. A tebe tady máme znovu akorát s hnědou, okej. Hezký staty, je lepší. Arius, to je hodně hezké jméno. No, lepší nebudeš, okej. Zrada. Haló? Začíná to být nějaké moc zpomalené. Tak, my jdeme hledat dál. Plus pět nechcem. Kdyby fakt něco taky lepší, ta... Oh, tam byla osm? Osm, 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 osm. To je furt ten můj, ale! Já kdybych mohla, tak si vemu svého koně. Ale ne jako, že bych věděla, že je to můj kůň. Okej. Taky není úplně špatný. S černou, mají vyholenou, šance na číro, anebo taky na vyholenou, anebo na extrémně krátkou, anebo na full. Ne, to ne, to je fakt malá pravděpodobnost, ale Bajek má v rodokmenu, hele, prosím. Klikla jsem na to? Asi jo, ale je to fakt hodně, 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 ale fakt hodně zpomalené. Oh, tak to děkuju, to se vyplatilo počkat. Tak, znova. Bajeku, dej do toho všechno, potřebujeme nějakýho kvalitního koně. Potřebujeme si vydělat. Okej, okay, to nejseš ty, to není to, co já potřebuju. No okej, okay. Tak to asi nepůjde. Dáme poslední pokus. Pak na to kašlem. Vyholená, okej, okay, no jo, no. Tak budeme šetřit s penězma. Nechci za den vyplácat úplně miliony. Jakož když už to dlouho nejde, tak já na to kašlu vždycky. A řeknu si, OK, zkusím to zítra. OK, tebe ne. Fajn, tebe rozhodně ne. Takže dámy a pánové, úplně jsme na tom nebyli biti. Máme jednoho koníčka. Jsem za něj ráda. Tohle je pěkný. OK, vidíme se, uvidíme teda u dalšího videa. Ahoj!